Dobrý den, dneska ještě jednou, po třetí, naposledy. A na té poslední session dnešní bych vám chtěl ukázat nějaký pokročilejší techniky ladění .NET aplikací. A to tak, že v podstatě bez Visual Studia, za použitím Windows Debuggeru a podobných takových nízkoúrovňovějších nástrojů. A podařilo se dokonce zprovoznit projektor tak, aby to zobrazovalo to, co má. Aspoň doufám, že to tomu tak zůstane. Trošku mě mrzí, že to je bez mýho přičinění. Prostě jsem přišel, zapojil jsem to a funguje to. A já začnu krátkou ukázkou. A pak si řekneme, co jsem to vlastně prováděl a jak to celý funguje. Představte si situaci, která se ve vašem zdrojovém kódu určitě stát nemůže, ale máte asi nějaký cizí zdrojový kód, kde dojde k zacyklení rekurze. To obvykle končí výjimkou Stack Overflow Exception a v takovém stavu ten proces je ukončený obvykle způsobem, který vám nedá moc informací o tom, co se tam stalo. Maximálně někde v event logu nebo v nějakých takových jako věcech se dá dohledat, že došlo na Stack Overflow, ale kde přesně v té vaší rozsáhlé aplikaci to nastalo, je docela problém zjistit. Nevím, jestli jste si s tím v praxi už setkali. A stává se to, je to jeden z takových jako oblíbených problémů třeba u webových aplikací, kde takovýhle pád vlastně schodí worker proces, V3 VP exe jde dolů, recykluje se pool. A pokud se vám to stane víc než pětkrát za posledních pět minut, tak v defaultním nastavení Rapid Failed Protection na Internet Information Serveru vám to disabluje ten aplikační pool, takže ta aplikace potom jakoby se zastaví. Jak tohle se dá detekovat, nebo co se s tím dá řešit? Já to aplikaci spustím, ona nedělá nic jiného, že čeká na stisknutí klávesy, abych si tam stihnul připravit další věci a potom to pošle do toho, do té nekonečné smyčky, takže ji pustím. A použiju tady jeden z nástrojů, který vám budu chtít ukázat, a to je Debug Diag. Ten Debug Diag, jak za chviličku uvidíte, je v podstatě taková nadstavba Windows Debuggeru nebo nad Debugger Services. A je to první takový nástroj, který na rozdíl od toho klasického debuggeru má alespoň trochu srozumitelný uživatelský rozhraní, aby ne úplně člověk, který s tím denně dělá, se v tom vyznal. Ten Debug Diag v podstatě je založený na tom, že analyzuje memory dump. Memory dump jako sezbíraný snímek paměti, co se v danou chvíli v určitým konkrétním okamžiku s tou aplikací dělo. A ten memory dump, ukážeme si, jaký jsou možnosti ho získat, ale to, co mě tady teď zajímá, je, že chci získat memory dump, když ta aplikace spadne. Takže já ten debug diag nastavím na režim crash. A řeknu, že chci sledovat specifický proces, vyberu si tady to svoje Stack Overflow, exe. A tady jenom říkám, co s tím chci, řeknu, že chci třeba full dump. A že ho chci třeba do složky dtemp a dump. Složka neexistuje, OK. Aktivovat pravidlo. V tuhle chvíli je aktivní pravidlo, který mi sleduje pomocí těch debugger services ten proces. A ten proces, pokud ho pošlu do crashe nějakým odpálením klávesy, chviličku to trvá, protože teď se jakoby dumpuje ta paměť, tak to jakoby potvrdí, že to lehlo na Stack Overflow Exception, ale call stack nebo jakýkoliv detaily nemám v tuhle chvíli. Neměl bych, kdybych si nenechal sezbírat ten memory dump, ale je vidět, že ten debug diagnostic sezbíral jeden dump,
Pokud se podívám na disku někam do složky temp, dump, tak je vidět, že tady opravdu je. Jsou k tomu i nějaké doplňující informace, jako jaký byly naloudované moduly v paměti, jaký procesy v tu chvíli běžely. Pár diagnostických věcí a je tady hlavně ten dump. Co teď s tím dumpem se dá dělat? Buď ho můžu v tom debug diagu analyzovat, anebo vám ukážu hned druhý nástroj, Windows Debugger, takový ten jakoby hardcore podobu toho debugování. A to ještě nejdu jako do úplně příkazový řádky, ale on naštěstí ten Windows Debugger, nebo naštěstí, bohužel, není nic jiného než příkazová řádka obalená v okně. A řeknu, že chci otevřít crash dump. Teď ten dump někde musím najít, tady v tempu dump, tenhle ten to byl. Teď přichází takových pár kouzel, který už vám rovnou můžu tady nastěňovat. První je symfix, abych dostal symboly, vysvětlím za chvilku, reload modulů a nahrání SOS extensiony. A v tuhle tu chvíli už můžu začít klást jako nějaký dotazy na ten memory dump. A první, co by mě mělo zajímat, je, kde se nacházejí jednotlivý thready, co zrovna se vykonávalo v okamžiku toho crashe. V tomhle případě jsem se dozvěděl třeba z event logu, že došlo na stack overflow exception, ale detaily tam nejsou, protože při stack overflow exception je ten proces v takovém rozkladu a ten .NET framework v takovém rozkladu, že není schopný už cokoliv pořádného zalogovat. Takže řeknu, že chci celorostek a se všema parametrama, no, to je celkem jedno. Ten WinDBG je ještě takový jako v tomhle tom otřesnej, že občas se to musí dělat víckrát. Takže na druhý pokus dostávám call stack. Trošku delší call stack, protože ta úroveň toho zacyklení tam lehká je. Je tady vidět, že vlastně ten call stack jako zásobník začíná od spodu, narůstá nahoru. Úplně dole vidím spuštění programu main. Podle typu aplikace by tam bylo kde co. Podle třeba na těch webových worker procesech tam vidíte, jak to začíná od Internet Information Services. A vidím nahoru, co se všechno spustilo. No a většinou nahoře nějaký, tady od spoda první dva, tři, čtyři kroky mají smysl, který bych tam člověk čekal. A pak tam je vidět pořád dokola to samý, to samý, to samý. A ta metoda, která mi způsobila rekurzi nekonečnou. Takže to byla taková úplná ochutnávka na začátek. Jak takový jakoby debugging na vyšší úrovni může vypadat. Co jsem vlastně použil? Použil jsem Windows Debugger, to WinDBG, což je součást Debugging Tools for Windows, což je součást Windows SDK, ale nemusíte instalovat úplně celý mnoha gigabajtový SDKčko, ale stačí, když si pustíte instaler toho SDKčka a zaškrtnete. A jeden z těch checkboxů je tam Debugging Tools for Windows. Nejde to bez toho zákazníka, toho nějaký SDKčko? Ukážeme si, jde to bez toho. Vy můžete, díky tomu, že celý je to o tom většinou, v drtivé většině případů je to celý o tom, že vy potřebujete získat ten dump, tak ten si pak můžete přenést k sobě a analyzovat ho offline. No, většinou v tu chvíli už ta aplikace neběží, nebo ten problém pominul. Není to tak, že byste to ladili online nad zastavenou aplikací. Takže není potřeba to instalovat na produkci rozhodně. A ty debugging tools v sobě mají jednak debugging services a potom ty tři základní podoby debugru. WinDBG jako GUI, ale tak jako v té podobě de facto obalený příkazový řádky. A potom NTSD a CSD jsou jakoby konzolové verze, buď klasická nebo nová. A v zásadě, pokud nechcete jít úplně do toho total hardcore levelu, tak to WinDBG si myslím, že je tak rozumná úroveň.
A nemusí to být instalovaný na té cílové mašině, ale dá se to přenést i jakoby prostě na USBčku v uvozovkách, nebo prostě spustitelný program někde. A je to extenzibilní. A co je důležité ještě říct, že ten WinDBG v té základní podobě nezná .NET framework. Je to klasický jakoby unmanaged nativní debugger. Takže jste schopný si v něm prohlížet prostě klasickou nativní paměť, nativní thready, co všechno se v tom děje. A to ten jeden z těch kroků, který jsem tam dělal, to load SOS, který tam bylo, nebo load by SOS CLR, je nahrání extension pro .NET framework. Ta extension SOS, to vzniklo ze zkratky Son of Strike. Strike je původní extension, kterou používal ten jakoby diagnostický tým v Microsoftu interně pro svoje potřeby, když ladili problémy zákazníků, tak ta extension jejich vlastní jako je extrémně ještě víc low levelová a hardkorová, ale tak část toho prostě vydali v podobě SOS jako Son of Strike, jako taková podnožina toho strajku. A aby vy jste to nahráli, tak se na to používá příkaz load, buď cestu, anebo load by, a to load by je v podstatě nahraj něco, co je na stejné cestě jako něco jiného. No. Tam totiž kritický pro ten Windows debugger jsou, je několik takových jako nepříjemných věcí, je, že vy potřebujete mít od všeho stejný verze. Takže například to SOSko musí být ve stejné verzi jakoby buildu dotnetu, jako je dotnet na tom stroji, z kterého pochází ten memory dump. Někdy to funguje tak, že si to jakoby jenom stěžuje, že to není úplně přesně kompatibilní a že to vlastně funguje většina věcí, takže jako není to úplně ano, ne, ale prostě občas to zahlásí, že tohle z ta operace nejde udělat, protože je tam jiná verze a tak. A ty dvě verze toho load by je proto, že vlastně mezi frameworky od do 4 a od 4 vejš se změnil ta knihovna, která představuje jádro .NET frameworku. A vlastně to MS-Core VKS nebo CLR je klasicky v cestě C, Windows, .NET framework, číslo verze a tak dále. A existují i další rozšíření, jako je PSS-Core 2 nebo PSS-Core 4, což je v podstatě jenom o malinko větší SOSko zase od Microsoftu. Na rozdíl od toho SOSka, který se vám instaluje jako součást toho .NET frameworku a najdete ho každý v té složce Windows, .NET framework a tak dále, tam je SOS DLL, tak to PSS-Core je potřeba si stáhnout. A nebo existují obdobné extensiony třetí strany. Ty extensiony nedělají nic jiného, že vám přidají další příkazy, něco jako addony do PowerShellu. Záludnosti použití toho debugru. První, co potřebujete, je mít stejnou platformu, stejnou verzi toho debugru, jako odkud pochází ten dump, nebo jakým režimu běžel ten proces. Takže pokud máte třeba dotnetové věci skompilované na x86 32-bitový, tak musíte pustit debugger x86, obdobně x64, zase prostě z jakého stroje se sbíráte ten dump, tak podle toho musíte použít správnou verzi toho debugru. Instalují se vždycky objezd jako součást toho debugging tools instalace. Druhá věc je, že potřebujete symboly. Nejrychlejší cesta, jak se dostat k symbolům, pokud máte k dispozici připojení k internetu, je použít příkaz symfix, který nastaví tu cestu k těm symbolům na onlineový Microsoft symbol servery. A ty ostatní symboly případně hledá u
toho dumpu, anebo tomu můžete říct cestou SimPath, nebo i v nastavení toho debugu přes UI, kde má symboly hledat. Potom je potřeba dát reload, aby se to celé oživilo. A v tu chvíli se můžete dostat dozvědět různé chyby. Že obzvlášť pokud nemáte online konektivitu na ty symbol servery a nejste vlastně nemůžete využít ten Symfix vůči těm Microsoftovým serverům, tak se můžete dozvědět, že se nenaloudovaly ty správné symboly a nejsou k dispozici ty správné knihovny. A v tu chvíli potřebujete ručně získat soubor, který je .NET Data Access Layer, úplně stejnou verzi, jako je na tom stroji, z kterého pochází ten memory dump. A ten soubor zase najdete v C, Windows, .NET Framework, číslo verze, je tam normálně DLLko, ale pokud nemáte přístup na ty servery, tak je potřeba ten soubor si stáhnout k sobě a mít ho na lokální mašině v cestě těch symbolů, aby ho tam našel. A pokud vám to dělá problémy, tak stačí tím příkazem core.dll s těma přepínačema zapnout logování, jakoby, kdy on začne vypisovat, kde hledá jaký knihovny a jaký DLLka a jaký symboly a dozvíte se tam přesně, co mu chybí. A pokud se přenesete přes tenhle ten začátek, přes nějž se úplně nejjednoduše přenesete tím Symfixem a ideálně, když ještě běžíte na stejném stroji, na kterém ten memory dump byl přenesený, tak máte v podstatě vyhráno. 95% neúspěchů s Windows debugrem končí na tomhle slajdu, na tom, že prostě na všechny další příkazy vám to začne říkat, že prostě nemáte správnou verzi MS Core, DAC, VKS a tak dále a tak dále. Takže tohle je ten kritický bod. Ten Windows debugger v podstatě je klasickým debuggerem, který umí jak debugovat běžící proces, naetečovat se na něj, breaknout ho, tak jak to znáte z Visual Studia, což úplně nebývá obvyklý, protože když už se chcete naetečovat na nějaký proces a něco s ním dělat, tak většinou jakoby pro ten scénář je vhodnější Visual Studio. Ten Windows debugger v drtivý většině scénářů s .NET frameworkem se používá v tom režimu analýzy memory dumpu. A tu, ten memory dump, který přestože v tom debugru je nazvaný crash dump, tak to nemusí být ze situace v okamžiku crashe. Ten memory dump prostě můžete pořídit mnoha různými způsoby. Jeden z těch nejjednodušších způsobů, jak pořídit memory dump, je pustit si task manager na tom stroji pravým tlačítkem na proces a create memory dump. To se hodí pro scénáře, kdy například máte webovou aplikaci nebo něco nějakou servisu aplikační, která běží kontinuálně a máte podezření na memory leak. Neustále roste její spotřeba paměti až do okamžiku, než se recykluje a vy netušíte, proč zabírá tolik paměti. Nebo prostě máte jakýkoliv podezření, co se týče spotřeby paměti nebo toho, co se tam děje. Nezáleží vám teda na úplně přesně konkrétním okamžiku, kdy to jakoby breaknete a zasnímkujete, jestli v jakém stavu jsou ty jednotlivý thready. Zajímá vás, co všechno je třeba na haldách, co všechno je tam v paměti, proč to tam je a tak dále. Ano. Druhá věc může být deadlock, což je podobná situace. Ano, ano, deadlock, ano, přesně tak. Deadlock vlastně zase je specifický v tom, že jako sice ten proces běží, ale je de facto umrtvený, nebo aspoň některé ty thready jsou ve stavu, kdy jakoby stojí nebo čekají a vy poměrně snadno dokážete pomocí toho task manageru udělat ten snímek a i s těma threadama, v jakých jsou stavech, protože prostě se vám pod rukama nehejbou, jsou zalokovaný. Další možností, jak pořídit ten memory dump, je použít Win32 API a zavolat prostě
metodu pro vytvoření dumpu, zaběhu, explicitně z vašeho kódu můžete říct, vydumpuj mi můj vlastní proces. Nebo můžete použít nějakou jaksi utilitu nebo pomůcku, který řeknete, za jaký situace chcete ten dump zachytit. On totiž ten debugger jako takovej, ten Windows debugger nebo ty konzolové verze, jdou samozřejmě jakoby naetečovat na běžící proces a v tu chvíli nakonfigurovat na nějaký podmínky, že se mají breaknout když a vytvořit dump a tak dále. Ale je to extrémně jako nepříjemný na ovládání. Proto nejdřív vznikla utilita, která se jmenuje AD+. Ta je součástí, myslím, těch debugging tools. A ty dokážete, bohužel zase z příkazového řádku říct, že vlastně jí říkáte, spust debugger, naetečuj se na ten proces a čekej, až nastane něco. A až to něco nastane, tak buď breakni, což nebejvá úplně běžný, protože vám v tu chvíli jakoby zastavíte ten proces, anebo v tu chvíli udělej memory dump. Což sice chviličku trvá, ale udělá to dump a je hotovo. Takže tímhle s tím se odchytávají chyby typu crash, to, co jsem tady teď ukazoval, buď tím AD pluskem nebo tím debug diagem, nebo když je dosažený nějakého limitu třeba velikosti paměti, řeknete prostě, až ten můj proces bude zabírat 10 giga v paměti, tak mi ho odsnímkuj a udělej mi memory dump a podobný scénáře. Nebo se k dumpu můžete dostat přes Windows Error Reporting, kde při každém jakoby pádu a procesu je při výchozím nastavení vytvářený memory dump. A dokonce, pokud se subscribujete na Microsoftí jakoby služby, tak byť to téměř nikdo nevyužívá, tak ten Windows Error Reporting ty mini dumpy posílá do Microsoftu a vy pokud tam jakoby zaregistrujete svoji aplikaci, tak jste schopný pak z Microsoftích serverů stahovat svoje vlastní dumpy, kde u jakého zákazníka vám to jak lehlo. No a ten debug diag, to je v podstatě jakoby náhrada jednak toho AD+, nebo nástupce toho AD+, abyste nemuseli z příkazových řádky říkat tomu, že naetečují se na tohle proces a až nastane nějaký problém, tak vlastně udělej dump a pamatovat si tu celou syntaxi. Ale je to, prostě, je to UI trošku víc user-friendly a mimo toho, že to dokáže sezbírat ten memory dump, tak jsou tam i připravené analýzy, templatey analýz, že zase nemusíte si pamatovat všechny ty příkazy, ale dokáže vám to vyrobit reporty na základě toho, jako podstrčenýho memory dumpu. Pod pokličkou to nedělá nic jiného, než to používá debugger services. Scénáře použití jsem naznačoval a ukážeme si je. Já bych teď ukázal ještě další demička. Jedna z věcí, kterou vám ukážu, je jak vypadají takové reporty, když tomu debug diagu necháte udělat tu analýzu. A není to nic složitýho, ten debug diag, tady se pustí ta verze analysis, zvolí se, jaký report chcete, nad jakým jedním nebo více dumpy, ono to dokáže když tak porovnat i dva dumpy, co se mezi nima změnilo, jakoby třeba z hlediska paměti, a vytvoří to HTML výstup s nějakou analýzou. A ty analýzy, já to tady nebudu teď nechávat běžet, protože nad větším dumpem to běží třeba půl hodiny. Ukážu vám tady tři takové analýzy. A zkusím to trochu zvětšit. Nevím, jestli ku prospěchu věci, takovýhle zvětšování. Ale v zásadě je to zpravidla nějaký HTML soubor,
který obsahuje shrnutí toho, co se v tom dumpu našlo pro ten daný scénář. Takže tady tohle byla analýza, která se myslím jmenovala nějaký memory asi usage nebo něco takového. A jsou tady například 40 most memory consuming .NET object types, takže tam vidíte s nějakým grafem, s nějakým zabíráním, kolik to zabírá paměti, kolik objektů toho typu tam je, co vlastně našel v paměti. Tady se dá samozřejmě z toho občas vyčíst, co asi tak vám zůstává v té paměti za objekty. Pokud potom máte podezření, že ten garbage collector je neuklidil, tak pak přichází zase analýza toho, proč tam ty objekty v té paměti zůstaly. Ukážu vám. Je tady vidět třeba finalization queue od garbage collectoru, co čeká na spuštění destruktoru. Je tady vidět, co je na large object heapu. Je tady vidět, co je ve webových cacheích, jak je to velký, a tak dále, a tak dále. Tenhle ten report jsme dělali v okamžiku, kdy jsme třeba analyzovali, že ten proces, byl to webový worker proces, zabírá hodně paměti a že v něm běží nějakých skoro 1000 threadů nebo něco takového. A tady vlastně tahle analýza ukazuje, co se s těma jednotlivýma threadama děje. Tady je třeba seznam těch threadů, v jakém jsou stavu, co je to typ za threadu. A tady už jsou jednotlivý thready a v jakým, co vlastně je na jejich stacku. To znamená, co vykonávají ty thready. Většina z nich čeká. Tohle, to, co tady vidíte, jsou vlastně jakoby nativní unmanaged metody toho, co se děje, když ten thread v podstatě nic nedělá. Takže drtivá většina těch threadů, tady je vidět, že celkem, ať už to jsou z různýho thread poolu, nebo to, tak celkem nic moc nedělá. Nevím, jestli se nám podaří tady, jestli zrovna v tomhle reportu jsou thready, který by něco dělali. A tady třeba je vidět. Tady je vidět, že je tady ten podklad unmanaged, ale už tady běží nějaký thread start a přestože ten thread teda čeká taky na něco, tak je to vidět, že takhle se tam projevuje managed code. Kdybyste se trefili do okamžiku, kdy vám tam běží nějaký dotnetí kód, tak pak ten výpis vypadá takhle. Nevím, jestli tady dál. Tady je třeba vidět pěkněji hloubka toho, že tam zrovna probíhá zpracování nějakého web requestu na MVCčku. No. Bych to malinko zvětšil, jestli to uvidíte. Jo. Takže je vidět, že tady někde to vstoupilo do dotnetu a co všechno se tam děje na MVC kontroleru, execute core a tak dále. Zrovna jsem se trefil tady, monitor enter, čeká na nějaký zámek. Tohle je klasický log. Tak. Tady je další, zase nějaká čekačka. V zásadě tenhle ten typ reportů jste schopný dostat z toho debug diag. Tohle je další nějaká analýza těch threadů. Ukazuje to, co tam je za thready, kolik je tam jakých výjimek v paměti a zase, co který ten thread dělá. A tady je to propojený ještě s nějakýma statistikama paměti a tak dále. Dá se z toho vyčíst spousta informací tohle z toho typu. Co vám chci ale teď ukázat, je spíš práce s tím Windows debugrem jako takovým, protože ten vám jakoby
umožňuje jít k cíli. Pokud zhruba víte, jak ta vaše aplikace je uspořádaná, jak zhruba funguje .NET framework, co se tam v paměti děje, nebo co tam je při běhu toho programu, tak můžete jít přímo k cíli, nemusíte se orientovat v takhle velkých reportech a snažit se v nich dohledat, co se tam děje. Ale tak orientovat se musíte tak jako tak v tom, co tam je. Tak. Ukážu vám teď v první fázi, jak, co všechno je vidět v tom Windows debugru, co se týče stacku, zásobníku. Ukazovali jsme si tam v tom prvním demu, jak vypadá zásobník, na kterým proběhl stack overflow a je tam nekonečná halda dokola volání té samé metody. A mám tady teď jednoduchou ukázku dotnetového kódu, který v metodě main založí nějaké množství proměnných různých typů. V cyklu potom vytvoří tady 256 instancí třídy, který v podstatě ale ty odkazy na ty instance se nikam neukládá, má tady jedinou proměnou a v ní potom zůstává alespoň chvíli odkaz na tu poslední instanci a mám tady debugger break, abych to nemusel honit ten okamžik, kdy to stopnout a ukázat vám to, tak si to breaku takhle přímo z toho programu. Takže tohle to zlikviduju. Pustím si Windows debugger a 32-bitový v tomhle případě. A místo toho open crash dump, tak tady použiju další techniku, abych vám ji ukázal, a to je, že se otevřu zatím neběžící program, který si ten debugger sám spustí. Takže stačí ho vybrat někde na disku, řeknu, že to je tenhle ten stack heap, a pustím ho a on ho jakoby spustí, ale hned ho rovnou breakne při tom spuštění. Takže já musím tady provést tradiční kolečko symfix, reload. A teď Gčkem to pustím, aby se mi naloadovaly moduly a teprve teď můžu použít to load by SOS od Celera, protože kdybych to udělal předtím, tak to Celera ještě není naloadovaný a to SOSko by teda nevěděl, kde ho má hledat. Takže teď jsem ve stavu, kdy se mi to zastavilo na tady týhle tom řádku, debugger break, a mám naloudovaný to SOSko. A řekněme, že bych byl ve scénáři, kdy chci analyzovat, co se tam děje na zásobníku a podívat se trošku tomu pod pokličku. A jak už jsem ukazoval, základní operace se zásobníkem Celera Stack má několik přepínačů. Ačko je, že chci all, to znamená jak lokální proměnný, tak parametry těch jednotlivých metod, tak jak se navzájem volaly. Lko by bylo jenom lokální, Pčko by bylo všechny. Tyhle přepínače a tak, to všechno pak je na těch slidech, který si můžete stáhnout, takže to nemusíte teď někde si zaznamenávat. Prosím? Help to má. Normálně, když bych dal help Celera Stack, tak možná něco... Jo. No, občas se to musí udělat dvakrát, není mi úplně jasný doteďka, proč. Tak tady jako nějaký help je, jo, ale jestli... Některé příkazy jsou nedokumentované, to říkám rovnou, ale z těch, co já tady budu používat, tak jsou myslím všechny dokumentované. Ty nedokumentované se dají najít, no, má je vygooglit. A ono, bohužel, jako s tím debuggerem víc než, ono těch příkazů tam není zas tak moc, jo. Když bych je jako, tak nějak, ty základní, které se používají, těch je třeba 10-15, ty se poměrně rychle jakoby naučíte, nebo si je napíšete někde na papírek, jo. Při práci s tím debuggerem je to o trochu víc o tom vědět, jaký je vnitřní uspořádání té paměti,
že tam je nějaký zásobník, že tam je halda, že těch hald je tam několik, jak tam mezi sebou fungují ty reference, abyste vůbec věděli, co analyzujete. Jo. A to v tuhle chvíli jakoby můžeme tak jako ochutnat, ale jinak jsou to jakoby internals nebo nějaký jako základy fungování toho .NET frameworku nebo počítačů vůbec. Ne. Takže když se vrátím k tomu Celeros Stack, tak tady v tuhle chvíli mám výpis zásobníků, který je z toho stavu na řádku 25. Je spuštěná metoda main, zaalokovalo se mi tady několik lokálních proměnných, došlo k vytvoření instancí a tak dále. Co tam vlastně teda na tom zásobníku vidíme? Vidíme u každé metody, vidíme, jaký parametry dostala ta metoda a jaký lokální proměnný ona si založila. A to, co je vždycky na levé straně, tak to je adresa v paměti. A to, co je na pravé straně, v tomhle případě je hodnota konkrétní. Takže vidíte, že ten zásobník je lineární, prostě tak, jak každá paměť lineární adresní prostor v tomhle případě. A ty hodnoty odpovídají tomu, co jsem tam zhruba v tom programu zapisoval. Ačka, jednička, Cčka, FFko, jo, Ačka, jednička, true, Cčka, FFko je čítač toho cyklu. Další, co tam je, je tohle ta hodnota. Ta odpovídá vlastně poslednímu stavu proměny tyhle instance v MyClassu. Je to reference a je to reference do haldy, do heapu. A pak jsou tady další dvě proměny pro tohle R-ko a pro ta poslední, myslím, návratový typ celý té metody main. Byť je void. Ano. A vy můžete použít příkaz dump stack objects, myslím se jmenuje. A ten říká, na jaký adrese v tom stacku je jaký datový typ. A z toho se dá vlastně určit, jestli to je referenční datový typ a podívat se na haldu, nebo jestli to je hodnotový datový typ a ten pak má přímo hodnotu v tom zásobníku. Další příkazy, které tam kolem zásobníků a analýzy zásobníků jsou, je myslím EE-stack. Ten vypíše zásobníky všech threadů. A vidíte, že ten výpis vypadá maličko jinak, že tady jsou i unmanaged řádky, tak jak vlastně začal vlastně ten běh té aplikace od nějakého úplně Win32 API. A když bych tam chtěl jenom managed věci, tak je to, myslím, přepínač EE. Vůbec v tom Windows debugru, kde všude najdete tu dvojici písmen EE, tak to v podstatě označuje .NET. Jo. A úplně asi pravě k .NETu, myslím, že tomu říkali nějaký execution environment, později teprve z toho vzniklo, že to je CLR a .NET a takovéhle věci, takže... Takže tady je vidět, že jsou tam dva thready, na jednom neběží dotnetovýho nic a na jednom běží ta metoda main a vznikl, a je tam ten break. Konstruktor je tam, protože nevím, jestli v tomhle konstruktoru uvnitř je nějaký break. Zřejmě jsem tam někde odmáčnul gčko a dostal jsem se tady na tenhle ten řádek. Dovnitř, ne, tohle to je, kde se tam vzal ten konstruktor.
Není statický, to by tam byly dvě ty Cčka. A je možný, že vevnitř tady ještě break. Ne, není. No, to je teď asi jedno. Občas se tam objevují i jako docela záhadné věci, které jsou třeba i špatně. Když si dám totiž ten celorostek jako takovej, tak tady ten konstruktor vidět není. No, zatímco v tom druhém výpisu ten konstruktor je, takže on tam evidentně zmotal dohromady nějaký jakoby instrukce z něčeho jiného. Tak. Co tam teda kolem toho steku je, jenom zase já ty slidy jsem tam dal spíš pro referenci, až si to potom třeba stáhnete, tak abyste ty příkazy nemuseli hledat. Celorostek je základní výpis toho steku, dumpstack je malinko jiná vizuální podoba těch samých informací, IE-stack to samý, ale pro všechny thready. Dumpstack objects vypisuje ty datové typy a jednotlivých vlastně tříd na tom stacku, co tam vlastně, nebo proměnejch na tom stacku. A další věc je, že ten Windows debugger vždycky pracuje v kontextu určitýho threadu. Pokud zrovna nezavoláte třeba to IE stack pro všechny thready, tak tady v příkazový řádce dole je takový prompt, command prompt, a to číslo, co tam je, tak vlastně udává číslo threadu, v kterém aktuálně máte přepnutý kontext. Takže když dáte celorostek, tak je to výpis toho threadu, do kterého jste přepnutý. Když byste chtěli vidět všechny thready, tak je to threads. Je vidět, že tady běží dva a jsou v různém stavu. Ten stav je vždycky nějaký šílený číslo, který je nějakou bitovou mapou toho, co se tam ve skutečnosti děje. Abyste to nemuseli někde klíčovat, tak je tam příkaz thread state a to číslo, který vám vypíše jakoby ty příznaky toho threadu. A tady to druhý, můžeme udělat to samý. No, takže je vidět, že tam je jeden klasický thread a jeden background. Vlastněnej CLRkem, takže to bude nejspíš od garbage collectoru nebo něco takového, nějaký thread. Ano, určitě. Ano, teď jsme naetečovaný, jako by kdyby jsme ve Visual Studio byli naetečovaný na nějaký běžící proces a udělali break, to znamená všechno je zastavený. Ano, to možný je, ale jak jsem říkal, já jsem jakoby tady ten scénář a ukazuju jenom proto, že existuje a že se to jakoby dobře demonstruje, ale v drtí většině případů vy ten Windows debugger spíš používáte na analýzu memory dumpu někde získanýho. A jinak, když se chcete naetečovat na běžící aplikaci a zkoumat jí, tak spíš s klasickým Visual Studiem velkým. A v produkci to nebejvá jako moc reálný. Ani s debuggerem, takhle malým. Ale jde to. Další vlastně příkaz, který tam je, je na přepnutí kontextu toho threadu. Pokud se chcete v tom command promptu v uvozovkou přepnout do jiného kontextu, tak je to vlnovka, číslo toho threadu a esko. Jak takový syntaxe vznikla, to je mi záhadou. Napadávají se nějaký dotazy ještě k tomu zásobníku? Jo, pardon, koukám tady. Jaké to odpovídá pro ty
No. Tohle z toho IDčko, to je managed IDčko toho threadu, myslím. Tohle z toho první, to je číslo, který tady potom odpovídá tomu command promptu, jestli se nemýlím. Tohle z toho je číslo threadu jako na úrovni operačního systému. Tohle netuším. Tohle je ten stav, jak jsem tady ukazoval, ten výpisy. A tohle je režim garbage kolektoru, tohle je do jaký aplikační domény ten thread patří, protože v tom jednom procesu, v té jedné memory dumpu těch threadů může být více od různých aplikačních domén. Třeba na web worker procesu v jednom aplikačním poolu můžete mít více běžících website a každá má svoji aplikační doménu. Prosím? A to pravděpodobně bude pointer do heapu na tu instanci třídy thread. Není to logicky, nikdy jsem to neskoumal. Jaká spolupráce s kodem do souborem? Kdy informace bude třeba lepší? Pokud máte PDBčko, tak víceméně díky tomu, že .NET Framework, jako ty jeho DLLka jsou, mají spoustu metadat a jsou jako dost self-describing, tak to PDBčko vám de facto přinese akorát čísla řádek, že se vám třeba v tom call stacku budou objevovat čísla řádek, jako kdy došlo k jaký volání metody, a názvy lokálních proměných, myslím, v tom PDBčku ještě vám získáte. Dá se tam třeba nahrát. Ano, ano. To je do toho, buď pomocí toho těch symbol cest. Jo. Když dáte symfix, tak to nasměruje se na ten Microsoftí server a jinak se tam dá vlastně, teď jsem klik, jinak se tam dá, a tady normálně file je buď cesta ke zdrojákům, nebo cesta k symbolům a tady můžete doplnit, myslím, za středník cestu, kde máte ty svoje PDBčka, dát, že to chcete rovnou reloadovat a v tu chvíli tam máte svoje PDBčka ještě jako doplňující informace k tomu. Občas se to hodí, ale ne na všechny analýzy je to potřeba. Tak ještě dotaz tady k té úrovni zásobníků. Tak ukážu vám pár věcí teď na haldě. Halda obecně, na ní jsou prostě všechny instance tříd. A cokoliv, co není lokální proměna nebo parametr předávaný další metodě, tak ve finále je někde na haldě. A pokud se podíváme ještě jednou na výpis toho zásobníku, tak tady je vidět, že tahle ten řádek, jak už jsme si ho ukazovali, vede na instanci určitý třídy. Pokud já se chci podívat, co to je zač, tak je tam příkaz do, dump object a adresa. V tuhle chvíli vidím, že to je instance třídy myClass, method table je identifikátor té třídy, metadata k tomu, tohle podobný typ identifikátorů, velikost paměti, kde jsou zdrojáky, s jakýma to bylo kompilovaný a jednotlivý fieldy té třídy. Data té třídy. V tomhle případě to jsou INT32, 3, fieldy. Kdyby tam byl jakákoliv další reference, tak je tady vidět datový typ a tenhle ten sloupeček VT mi říká, jestli je to value type. Když je to value type jednička, tak tady je přímo hodnota toho typu. Když je to nula, tak je tady reference, další adresa v paměti, kam to vede. Takže, když bych se podíval tady na ten zdroják, tak je tam vidět myClass s třema fieldama a myslím, že konstruktor toho myClassu zapisuje tu hodnotu do jednoho z těch fieldů,
a poslední konstruktor, který tam proběhl, Ačko tam zapsal, tak ten by měl tam mít, v jednom z těch fieldů by měly být tyhle z ty Ačka, což tady odpovídá. Je to tam. Takže tímhle s tím způsobem, jako já jsem schopný analyzovat tu paměť směrem od zásobníků, jaký proměny kam vedou a do hloubky v té haldě, a kde tam co dál je. Nejpoužívanější příkaz ale při analýzi haldy je heap stat, tak heap, pardon, dump heap se to jmenuje, a chci statistiky. To mi v podstatě řekne, jaký všechny instance jsou na haldě. A nejenom aktivně používané instance, ale všechno, co na té haldě je, a ještě to neprošlo garbage kolektorem, že by to uklidil. To je přesně scénář, který já můžu použít, když prostě mám pocit, že ten proces zabírá spoustu paměti, přibývá mi tam ta paměť, nevím proč, potřebuji analyzovat, a jestli tam není nějaký memory leak, proč to neubývá. Takže použiju to heapstat, dump heapstat, dostávám statistiku, co je na heapu a vidím tady například, je to seřazený, a vidím tady například, že tam je 255 instancí třídy myClass o celkový velikosti 5100 bytů. A to první číslo, který tady je, to je method table, to je identifikátor toho typu, takže já můžu použít dump heap mt method table a to číslo, a to není ono, ještě jednou, a to číslo, a v tu chvíli dostávám výpis všech instancí, no, 255 teda řádků. Teď samozřejmě můžu jednak od každé té instance se podívat, co v ní je. Tady ve všech bude jedno a to samé. Všechny vznikly stejně. A můžu se podívat na důležitou věc, a to je, proč tam ta instance je v té paměti, když mám pocit, jakoby, že už dávno měla být uklidená garbage kolektorem. Tak se používá příkaz gcroot, to zase souvisí se správou paměti v .NET frameworku, kterou zítra vám tady další přednášející bude vyprávět. A garbage collector prostě uklízí paměť v okamžiku, kdy je to potřeba, a uklízí ji tak, že zjistí, na jaký instance nevede žádná cesta od kořenových jaksi referencí, a kořenovými referencemi jsou lokální proměny, prostě to, co je na zásobníku, lokální proměny, pak jsou tam pole pro globální statické fieldy a podobné věci. Finalizační fronta a další. A tady v zásadě, já se teď ptám toho Windows debugru, aby mi řekl, tahle ta konkrétní instance, jestli je nějakým způsobem zarootovaná, že ji neuklízí garbage collector. A ono mi to řekne ne. Žádný root na to nevede. Můžeme zkusit tu poslední. A u ní vidíme, že na ní vede cesta ze stacku, z metody main. Takže takováhle instance je zarootovaná a garbage collector, když proběhne, tak ji neuklidí, ale posune ji do další generace. No, je to, kdybychom to chtěli vidět v tom programu, tak je to vlastně tady tahle ta poslední instance, která tady proběhla. No, tady je potřeba zase to jakoby propojit s tím, že všechny ty proměny lokální zanikají až v okamžiku, kdy skončí ta metoda. Pokud tady vlastně je jenom konec vnitřního bloku, tak přestože tady nikde nemůžu použít už jako tu referenci na instanci, tak přesto na ní pořád existuje
reference a garbage collector ji neuklidí. No, je to jedna z takových záludností, které občas můžou nadělat velkou hlavu, pokud mám obzvlášť nějaký větší metody, delší, déle trvající a v těch vnitřních blocích používám takhle nějaký větší instance, tak prostě přesto, že tady proběhne garbage collector, tak to pořád ještě je zarootované. Tak. Je tam spousta příkazů, které s tím souvisí. Zase jenom, kdybych to měl shrnout, nejdůležitější dump heap, statistiky, to, co se nachází na haldě a pomocí toho MTčka se dostat na seznam těch jednotlivých objektů, pomocí GC routu se pak jsem schopen dostat na to, proč tam ten objekt je, proč nebyl uklidený garbage collectorem, když mám podezření na nějaký memory leaky a většinou tímhle s tím zjistím, že mi tam visejí v paměti třeba nějaký velký datové struktury, které jsou buď ukládaný do nějaký globální statického fieldu, typicky nějaký hashovací tabulky, který místo, aby byly v cache, tak to někdo natvrdo si ukládá do statických fieldů a podobné věci. Ty další příkazy, které tam jsou, tak z nich asi nejdůležitější je třeba finalization queue. To zase souvisí s tím, pravděpodobně uslyšíte zítra, jak garbage collector přistupuje k objektům, který mají destruktor, že když najde nějaký objekt v instanci, která má destruktor, takže místo, aby přestože na ní nevede žádný root, tak místo, aby ji uklidil, tak ji vloží do té finalization queue a odstrčí do další generace a samostatný thread běží, který vybírá prvky z té finalization queue, pouští na nich ty destruktory a teprve, když doběhne destruktor, tak ji odebere z té finalization queue a v tu chvíli teprve může v dalším běhu ten garbage collector to uklidit. Object inspection, z toho jsem ukazoval ten první příkaz, DO, dump object, adresu. Pokud by to bylo pole nějakých instancí, tak pomocí dump array můžete nechat vypsat všechny najednou, něco jako for each. Dump WC je podobná záležitost na to, když znám method table, to je na struktury, když to řeknu, hodnotový typ. Vlastně neexistuje k tomu ten identifikátor třídy jako takovej, ale je to struktura. DD vypisuje double, to jsem ukazoval, když jsme se, myslím, někdy po obědě dívali, jak vypadá pole v paměti, tak DD vypisuje kousek paměti s dublama, DQ se dvojnásobným rozsahem paměti, object size vyhodnotí, jak velký je ta instance na určitý adrese. Jsou tam další a další příkazy, které souvisejí jednak s konzistencí té haldy, s vypisováním výjimek, které tam jsou uložené v paměti a další věci, které jsou nad rozsah téhle přednášky, abych zabíhal do podrobností. Nicméně doufám, že jako úplná ochutnávka toho, co se tím debuggerem dá asi jakoby nakoukat, že jakmile máte k dispozici memory dump, tak vlastně jste schopni se podívat úplně jako na plný stav toho vašeho dotnetího procesu, včetně toho, jaký hodnoty jsou naloudované v té paměti. A pokud někdo nehashuje hesla, tak si můžete přečíst paměti hesla a podobné věci. A nic z toho není problém. A tohle to už je takový jenom pro referenci. Jsem přidal pár slajdů do toho, kdybyste si chtěli ty slajdy stáhnout. Mně se tam dají vypisovat věci kolem aplikačních domén, kolem assemblies, které jsou naloadované v paměti a tak dále. Tak, dotazy teď.